Takže já vás zdravím u mého dalšího videa. Dneska s takovou menší chytávkou, což se hodí na displej, po případě na různý, no jenom na displej, nic jiného vlastně ne. No ale taky to může mít využití. A je to vlastně nejmenší nebo mikrodekoder, který můžete postavit v Minecraftu. Když nepočítám tady ty paměťové buňky, tak tady to jsou vlastně paměťové buňky vedle sebe. A vlastně jak to funguje, tak to si ukážeme tady, mám připravený. Tady to mám vlastně takhle už připravený. A teď, když to zmáčknu tu páčku, tak jestli víte, tak každý ten, když je to takhle přes bloky vedený, tak to má jistý zpoždění. Takže tady ten by se rozsvítil jako první a tady ten jako poslední. No, ale když tam dáte repeatery, to vám ukážu. Prostě tady to je pro 7 pozic, tak tady dáte takhle ty repeatery, aby měli 7 těch tiků. Tady 6, 5, 4, 3, 2 a 1. A je to tak zhruba vychytaný. No jo, ale teď budete chtít třeba, já nevím, u nuly, aby ten prostřední nesvítil, jako to mám já. Což je jednoduchý. Buď si tam můžete takhle splesknout repeater, nebo si to dá udělat ještě jinak. Aha, takže já tady ten repeater na maximum, že takhle po jedno šoupnu a když tam ten blok chtít nebudete mít, ten segment, aby vám svítil, tak to uděláte jednoduše. Takhle uděláte díru, do ní redstone a máte to. Teď, když to zapnu, tak vidíte, že všechny se mi zaply, kromě tady toho. Jak geniální. A ono to umí i jiný čísla. Vlastně je to od 0 až do 9. Jo, a ještě jsem chtěl říct, třeba když tady to bude to mikrojádro, nebo mikrodekoder, takhle, budete mít třeba k 15 segmentovému displeji, nebo ke 14, tak tady prostě na tom tom prvním bloku nastavíte 15 těch repeaterů, takže tady to je 4, 8, 12, to je už moc, ne? Takhle, 15, tak. A tady zase bude 14, tady 13, 11, 12, nebo 10. A prostě tak až do toho, do kolika to budete chtít mít. Tak jestli tam můžete nastavit 100 pixelový display. Že to už tady těch repeaterů budete mít hodně, aby to bylo tak vychytaný. Tak. Takže to bude všechno. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. A zase někdy čau čau.